Čau, já jsem Sraček 11 z Genshin Impact a já vítám u dalšího let's playa a tento let's play je na hru Flatout Ultimate Carnage. A je to již 10. díl na tuto hru a budeme pokračovat samozřejmě v režimu Flatout. Závodit a budeme pokračovat tady v šampionátu sportovních vozů a dáme si tady Special Racing Desert Cup. Ty krásno, tady je po tom závodu hodně. Už docela jsme dost jakoby postoupili a už docela i brzy asi nejspíš dokončíme tadyhle tu jakoby sérii závodů, tadyhle prostě tu střední těch sportovních vozů. A pak pojedeme na ty další. OK. A to dopadne. Tohle auto sice nemá úplně takovou dobrou akceleraci, ale zase je pořádně tvrdý a prostě rozmačkáme jednoduše. Nitro. Tak, pojďme. Au. Naspíduj. Krosno. Dobrý, jo. Musíme rozmačkat prostě. Prostě rozmačkáme jednoduše. To je nejjednodušší řešení, jak se zbavit. Tu krosno jsem se tady... Aha. Taky možnost, jo. Dobrý, tak jsme první. My se rozmátili sami dokonce, takže jsme ani nemuseli tam pomáhat. Myslím, že tadyhle ten závod jsme jeli minulý ten, nebo ne jako ty přímo ten závod, ale jako na tom stejném okruhu. No, okruhu. No, teoreticky jo. Ale zase Jack. Jack je zase. Krát. Blbý popelnice. Lej, jasně, že Lej zase tady bude taky přikážet a otravovat. 4 kola, jo, to je už docela dost kol. Myslím, že tolik kol jsme ještě neměli. Kámo, tak to se nám fakt nepovedlo tohle. Bylo trošku nevychytaný, ale to nevadí. Prostě na to šlápnem. Projedem tady hezky zatáčku a bude to v pohodě. Tak. Kameny zase. Musíme to dát na zlato. Ale my ještě doženeme, na to ještě času dost. Tak, doháníme trochu, mírně doháníme. Jsou tam ty rozplákaný auta. Bereme to tudy. Jo, ty popelní se tady strašně překážou. Ou, se semaforu tam, ty krása. Tak. No, už jsme jim v patách. Už jsme jim v patách. Tak. Pozor, tady na to místo dobrý. A nitro. OK, trochu nám to pomohlo. Blbej kámen nás trochu málem hodil na tu stěnu tam. Nebo na ten. Na to víte co. Ty kráso, kolik tady je těch vraků aut. A tohle nám taky pomohlo tam dost zkrátka. Sice tam ty vraky aut nám moc nepomáhají, ale jinak je to v pohodě. Ty vraky těch aut tady, jo. Aspoň, že Jack si tady o to zpomalil. Berem to taky tudy, když on to tady bere tudy taky. Ou, trochu se tam rozplákal, my teda taky tak. My tady teda taky, ale to nevadí. A nitro, v pohodě, a jsme zase první. Jo, Jack zase za náma, jo, jak se tady dostal, tak rychle zase. Cheater! Tak, musíme dát, chtěl bych ho to fakt vyhodit, protože začíná mě štvát. Jo, přesně takhle, no, nebylo to ještě tak úplně, jak bych si to představoval. Hej, on si nemá dost, ty kraso, tak tohle bylo pěkně blbý. Třetí zase, tak teďkon musíte čekat tam někdo normálně vyhodit z trati. On nás totiž úplně vyhodil, to není fér. A teď už ho asi nedoženem. Jsme na tom byli dobře, ale nebudem dělat předčasné závěry, on se tam ještě třeba někde rozmátí. Tady tím získáme nitro. Se tím i zpomalíme zároveň, ale nitro získáme taky přece no. Takže se to docela vyplatí potom. Ne, blbej vrak auta! Ten nás zpomalil úplně. Ne, tam už je cíl. OK, dáme restart, tohle se nám úplně nepovedlo. Nepovedlo se nám to úplně tak, jak bych si to představoval, takže znovu. A já rovnou Jacka tady rozmlátím, možná. A to mě trošku štve, že to nemá takovou dobrou akceleraci, no. Jack má hodně dobrou akceleraci, asi zdá se.
vzhledem k tomu, jak se rychle dostává vždycky do vedení. Tak, makej, ale tak ježek poslední, nebo předposlední možná. Au, au, au. Jo, Jill, budem dělat nitro, no určitě to. Nebude mi pomáhat nijak. Jo, pustí motorky tam. Aha. Máš problém. Nitro, ty krásu, toho máme docela slušně. Au, co to bylo? Co? Dobrý, tak teď pohnout. Ne, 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 ne. Dobrý. Super, úžasný, nevadí, nevadí, to bude v pohodě, to bude v pohodě. Pacha na ty popelnice, tak. Au, ty krás, to se rozmátila. Hej, my tadyhle nebudem vláčet před sebou. Ty krásu, kdyby to byl cíl, tak to by asi docela naštvalo. Kdyby to bylo jako už konec, by mohla být první, kdyby jsme ji vyhodili a pak by třeba byla nevím ani kolikátá. No a kdyby se to stalo nám, tak by nás to taky hodně naštvalo, teda. Fakt ale hodně. To je fakt hodně, to je fakt hodně. Co děláš? Lej. Jsi mi nějak moc dovolil lej, jo. Měla bys k nám mít trochu respektu. Tak, dobrý. Tohle je v pohodě. Tady to naspeedujem. Nitro, OK, v pohodě. Berem to tudy. Jo, tohle je docela dobrý. Au, tyjo, tam ty plynové bomby, nebo co to tam bylo. Do toho, kdyby někdo narazil, tak by to asi nebylo úplně dobrý, co? Mám takový dojem. Nitro, v pohodě. Tak. Tady je rychle, doprava. Dobrý. Tak. Jo, já myslím, že už tady, jo, tohle už je poslední kolo, tak to snad už dáme teďkon. Jenom dávat pozor. A nevymlátit se nikde ještě. Outu, tamto auto na tom, tam bych nechtěl jet do toho auta. Ty krásno, ne, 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 dobrý, to je ještě v pohodě, to je ještě v pohodě, to se ještě, to je jeden do těch plynových bomb. Aha, tak ne. To se nám trošku nepovedlo, nevadí, to se stává. Aha, tak to nebylo poslední, jo počkej, až teď je poslední kolo, kámo, to tak co plaší, že ještě jsme tam neudělali nějakou zvrhlou otočku. No dobře, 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 OK, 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 tak jo. Takže, teď až je poslední kolo, dobře. Auto, ten kámen, co, auto. Musíme dávat víc pozor. Proč si tady na ty závody nechávají u té cesty zaparkovaný auta? Pak se divej, že jim to někdo rozmlátí. No jo, no, no jo, pak to tak dopadá. Hej, už někdo srazil to auto. A srazilo, koukám sem. Ale naštěstí jsme do něj nenarazili, takže v pohodě. Teď aspoň můžeme narazit do těch plynových bomb. Máme docela dobrý čas, takže to docela stíháme. Tu kro. Co, tam byl teprve někdo, kdo byl poslední, tak jsme ho dojeli skoro. Ray měl problémy nějaký asi. OK, pokračujeme. Aspoň nejrychlejší čas máme. Budeme dál závodit. Další závod to této série závodů. A je, to je s těma letadlama tady, ne? No jasný, a je. A je, to bude zase něco. To dopadne. No, asi musím dávat do bacha. Tady to pořádně naspeedujem a... jedem do lejškem třeba, no, to je úplně jedno. Tady si musí dát člověk trošku bacha, aby se nerozmátil o vrtuli nebo další věc. Berem to prostředkem. To nebyl úplně dobrý nápad asi. Byl hodně blbý nápad dokonce. Nevadí. To nevadí, aspoň jsme měli trochu nitra, teda to nám moc nepomohlo, ale... aspoň něco. Au, tolik z toho jsme měli úplně nitra jak svině a tady ještě z těch pneumatik. Jak svině, au, toho jsme úplně vyhodili. Tak, tady to naspeedujeme.
slušně to naspeeduje, dobrý. Bacha na ty vrtule. Kam jedete? Aha, tady přesahu vláčíme auto. Třetí. Jo, to dáme v pohodě snad. Tohle není tak špatná trať. Tak, nitro, ok, pojď. Docela dobře se tady získává nitro. Porazíme do té vrtule. Tak jo. Ale tím prostředkem fakt nepojedem, teď tam to akorát člověka zpomalí. Co tady děláte? Au, ty krásy jsem doma narazil do té... Co to bylo? To jsem teda nepochopil. Ne, čeku, ne. Jsem fakt nepochopil, co to jako mělo znamenat. Tak, teď to naspeedujeme. Jsme se tam úplně zpomalili strašně najednou. Přijde jsme ani do ničeho nenarazili, ne? Fakt nechápu, no to jedno. Ou, to jsme to trošku překazili. Čeku, čeku, čeku. My tě sejmem. My tě normálně sejmem tady. Pro, to dobrý, jo. Kde je Jack? A, tady. Jeď prostředkem. Jacku, jeď prostředkem, to je pro tebe strašně výhodný, to ti pomůže. Dostaneš nitro, sice si tam zpomalíš, ale to nevíš. Tam tudy nejedu. Tam se mi to nelíbí. To teďka nechápu, co se nám to tam stalo. Hej, ten Jack fakt nějak moc rychle jede. My to auto máme My to auto máme už vylepšený úplně nejvíc. Jak to jde, jo? No jo, no. Tak možná by to chtělo pomalu si koupit lepší auto, no. Jestli tady nějaký bude. No, nějaký tady určitě bude, ale... Úplně se mi do toho nechce... No, i když peněz máme dost, tak toto pak investujeme asi. Do lepšího auta se je vždycky dobrý investovat. Čeká, aspoň se jmem. Yes, man. Tak, teď ještě lej dojet rychle, než bude cíl. Špatný. Yes, yes, yes. Yes! Je tam velkou naději. Pozor, pozor, pozor. Tak, rychle jeď. A teď makáme, oni nás dojíždějí. Kde už je cíl? Už by to chtělo cíl pomalu. Aby nás nepředjeli. Tam už je cíl. Tak, rychle jeď. Ohoho! První. Proč si narazil tam, jako automaticky. Dobrý, aspoň jsme sejmuli Jacka, tak to chválím. Hehe, další jsme sejmuli. OK, v pohodě, tak tohle jsme dali. Tak, United Jazz a Bulldozer, tak jo. Tak si dáme tadyhle Desert Oil Field. A je, budou samý výbuchy. No je, a je, to dopadne. Tak jedem. Teď na to šlápnem. Tak, Co, že se tam úplně rozmátili. Co? Krás. No tak je to pro nás výhoda v podstatě, že jo? Ne v podstatě, ale úplně výhoda. Tam. Ukros, kudy to jedem. Taky možnost studiat. Aha, tak už ztrácím už přehled potom o tom, kudy to jedem vlastně. Kaktus jsme mohli se mnou nevadí. By nás to zpomalilo, sice by nám to dovolil, čeho, by nás to možná trochu zpomalilo. Ou, tam vylítnou by nebylo asi úplně chytrý. Co, tu krásu. Hej, Jacku, se zarazilo o to, o tu desku, nebo co to bylo? Bych teda nechtěl opravdu, to bych teda fakt nechtěl, Jacku. Co to je, zase? Vagóny tady, ty krása. Co? Já tě fakt rozdrtím. Jo, on se tam rozplákal, yes! Aha, a Jack má po ptákách. Tu kro. Kudy to jedem? No tak to je teda luxusní mapa docela. Docela slušně luxusní mapa. Už vidím, jak se tam na tom místě všichni rozplákají. Tady jsou tři kola. Místo 4. Asi, že to je nějaký další. Teď jdem doprava pro změnu.
ať je to taky změna nějaká. Ať nejdem pořád stejně. Tak, a tu zase. A nitro. Jo, levy si rozplákal auto. Au, to bych teda pak nechtěl. Jejda, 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 jejda. Nevadí, nevadí, nevadí. Jak si tady může rozplákat auto úplně, tyjo, to úplně nechápu. Tomu, k tomu musel někdo pomoct, snad jedinu. No, že bych to byl já. To by nebylo až tak málo pravděpodobný. Ajajaj, ajajaj, ajajaj. Krásně tady ten jump vždycky, tam jsme viděli chvíli to, pod texturu. Nejlepší, když se vidí pod texturu, tyjo. Pod zemi. Když tam vidí černo, prostě černo. OK, jeden tudy, berem to tudy. Jestli člověk hned nemůže mě... vždycky nějak jakoby vyznat hned, protože tady to je trošku takový samý odbočky, já nevím člověk úplně, co to jako má být všechno. My je dojíždíme, nebo se mi to zdá. A nebo to ještě bude tady oklika velká. No jako je to tady oklika, ale asi ne až tak, ou ty krás, tak to bylo těsný. Jsme ale spadli, protože jsme měli radši přidat. Tady už bude cíl za chvilku. Mám takový dojem. A ještě pár věcí tu asi bude. Jeden tudy zase, starou dobrou cestou. Tak. Ou, tak teď to dobře jumpnout a bude to v pohodě. Dobře jumpnout. To se nemusí jumpovat, tam se to dá projet. Nevadí to jedno, aspoň máme nitro. A finish, dobrý. No jasně, ještě se rozmať tam. Proč ne taky? To mě už bolí v krku. Tady je nějaká voda, ale nevím, jak je stará. Ne, tak to pít nebudu. No, k těm dalším radši už čuchat nebudu vůbec. Já tu mám ještě dvě další flašky, ale to... Ou, 4000, to je dobrý. Časovka, no to jsem nadšený. Nový auta, no tak to je nejlepší čas na to si koupit. 25 000, tak to je nejlepší čas na to si koupit nový auto. Že máme fakt hodně peněz. Časovka, ale to dopadne špatně, jak to znám. My jsme ty časovky ani nejeli dokonce. Podíváme se do obchodu. Jak je to s autama tady? Autobazár. To nejsou špatné auta. 35 000. Hm. Má až tak dobrou ovladatelnost, ale má docela slušnou rychlost. Já to beru. Barvu si dáme, si necháme červenou. Ano, berem. Tak, teď to ještě vytuníme. Tak, ano. Ano. Ano, když na to klikám, tak to asi chci koupit, ne? Počkej. Ne. Nechci. Tady je až třetí, jo. Tak. Ou, ty krása. No, tak to bude něco, jo. To bude rychlý. Ou, nám na to ani nevídou peníze na ten všechny tuning asi. Výfuk. Tak asi mi bude ještě co si tunit. Tlumiče, no tak to bych chtělo. Sportovní posilovač řízení. A to nemáme penízách, jo. Je tu ještě něco, na co máme peníze? Tohle, brzdy, lepší. Pak tu máme ještě... No tak za 200 už fakt nic nekoupíme tady. OK, to si pak časem koupíme. Nás bylo už jen 200. Tak jo. A berem tohle, čas na časovku se teď vykašlem. Berem tenhle závod. Já. Tak. A je.
No to se zda, jaký to půjde s tím. Oh, no to je luxusní auto totálně. Ale to musí nepřijde ani, že to je tak špatná, no uvidíme ve vyšších rychlostech, ale tohle, tomu se říká auto pořád. Krása, to je rychlý jak něco, to je fakt rychlý jak něco. Rychlý jak něco, ano. No, možná, že trošku bude horší odolatelnost, nebo než horší než tamto asi je určitě, ale vlastně na druhou stranu je to rychlejší. Ou, ona tam rozmačkala Jacka, no tak to Sofie ti gratuluju. A počkat, Sofie, ty jsi Sofie, tak to nebyl, tak to byl někdo jiný. Kudy to jede? Jsme zpátky. Resetování bude lepší. Jack je zase před náma, jo, no tak to, že ho rozmáčíme teď. Co děláš, Penku, co děláš? Vrátit se zpátky na dráhu? Ano, správně. No to je trať, tohle, jo. Se v tom nemůžu vůbec vyznat. 12. To vidí. No tak to je tady vždycky vlastně. Berem to tudy, to je tady je to nějaký kratší, mi přijde. No tak teď je to, je to fajn auto, ale to trošičku se na to musíme zvyknout. Tak. Jej. Vždycky vylítáváme, to není možný. Tak dobře, budeme muset používat i brzdu. Sofie, vylítně. Sofie, dobrý. Sofie. OK. Tak je předjedem. Předjedem všechny. S váma tady nebudu nějaký vaše hrátky hrát. Dobrý, jo. Budu tady s váma hrát nějaký ty vaše hrátky, tak. Ano, to bylo dobrý. Tak, pozor. Jo, vy jste mu to tam rozplákali, no se tam s tím zvedal, ale vy jste mu to ještě rozplákali. To je dobrý, jo. Taková akcelerace, ty krásno, to je fakt rychle tohle auto. Za chvilku z toho taky bude šalout asi. No to na to musí být tohle auto dělaný, možná bychom si měli splnit karoserii pro jistotu potom. Krása! Kámo! Přáníš už s tím výkonem, ne? Už takový výkon, že se to nedá ovládat. Kámo, znovu, dáme to znovu, to bude nejlepší, ano. A teď to bude top. Tak. No jasně, říkám, že to bude teď top. Prostě musíme dávat trošku bacha, no, nejsme zvyklí asi na takový rychlý auto, spíš na ovladatelnější a pomalejší. Spoléháme víc na to, že se ostatní rozplákají a dojedem. Hej, kámo, to se mu zase zablokovalo. Řízení mi přišlo. Co, mimo trati? Jsme na trati. A druhý, to není špatný, lej. Jak nás může zvládnout někdo dojet? Tam byl olej, nebo se mi to zdálo? To byla možná voda. Krásu, jeď. Jack za sebe předlou, jo? Hej, to není fér. Wham! Ne. Nerozplákat se. To je taky dobrý těchtova. No a jako jde to, no. Třetí, to taky jako docela jde, ale chtělo by to první místo přece jenom. První místo. To by bylo lepší. Tak, bacha. Já jsem tě nevěděl, promiň. Tak tady budem se dávat bacha. A prej se stopl nahrávání. To tak vypadá. Jako foťáku, myslím, že. No dobře, tak to by chtělo asi proměnit zase paměťovku. Ach jo. No jo, no, bohužel tam nemám. Bych chtěl kameru, no nejlíp webkameru už samozřejmě, ale to by musela být hodně promakaná webkamera, takže nevím, jestli by se mi to vůbec chtělo si kupovat takovou promakanou webkameru. Krofo, Jacku. Chtělo by to prostě kameru nebo webkameru, která by se připojila k počítači a zrovna by se nabíjela, nebo nepotřebovalo, no, spíš by se rovnou z toho nabíjela, takže by mohla přitom nahrávat i jako při tom nabíjení a potom by se to ukládalo rovnou do počítače, to by bylo úplně nejlepší prostě. To by pak bylo úplně v pohodě. A nemusel bych se s tím ani přetahovat, prostě by se to ukládalo do počítače a bylo by to. To by bylo vážně hodně dobrý.
ale jako... Nevím, jestli taková kamera vůbec existuje. Každopádně na nahrávání facecam by se to hodně hodilo. Ne. Dobrý, nitro. Kámo, ty se fakt tady úplně dáš ovládat. Se ti zablokují kola úplně. Ještě ABS, to vůbec nemá si ABS. No jo, no, už je to taky asi starší auto trochu. Tak. Dobrý. Tak. Jo, to prohození té paměťovky by možná nebylo špatný, co? No dobře, já to za chvíli udělám, akorát... Možná bych radši nejdřív dojel tohleto kolo, ať se nebo tenhle ten závodek. Ne, kámo, proč zrovna jsem na ten písek? Dobrý to. Dobrý, pojď, jste zpátky. Dobrý. Tak, teďkon... Berem to doleva. Ha, to je berem výjimečně doleva, jo. Ne, tady už jsme jeli, ale je to lepší než doprava určitě. Tak, víc používat brzdu by to chtělo s tím autem vážně. Že to už má fakt úplně tak luxusní výkon. A tak luxusní rychlost. Co? My dojedeme posledního, hej, to chci dojet posledního. Rej je vždycky nějaký poslední, to. Tak, teď to naspeedujem. První, jasné. Jo, vy už tady vlastně nemáte kameru, takže nevidíte to, co tady předvádím. Dobře, každopádně já rychle předám paměťovku, takže chvilinku vydržte. Tak jo, OK, takže pokračujem, ano. Dobře. OK. Já to jsem trošku přenal, zase to s tím pokračujem. Tady teďkon ve městě pojedem, jo. Když ve městě, tak ve městě, a je to zase dopadne. Hej, jeď, jsem málem tyjo, už ani nezmáčkl plyn, to by bylo docela špatný. Mám takový dojem, tak. Ou, jste se trošku rozbili tady, ne? Tukrá. OK, tak to se trošku nepovedlo, ale dobrý. Tukrá, tady je fakt úplně rozmáčkl. Jo, my jsme se taky rozmáčili. Ten vejfuk jenom tam, jak to vidět skrz. Krás, to je luxusní auto. To je trošku více rychlý, takže se nedá vůbec ovládat, ale je to prostě už... Hej, ono už se z toho kouří, to se mi snad ani v závodech nikdy nestalo. Tak doufám, že než ho nerozmáčíme, to úplně to auto. Ty krás, to se říká pořád auto. To je prostě... Lej si rozplákala auto, to bych fakt nechtěl. No jo, Lej si prostě rozplákala auto, no. To je její problém, její blbost. Hold, už nedozávodí. Kudy to jede, Jack, tyjo. Krásně, už mi hoří to auto dokonce. A upadlo nám kolo. A to jenom za první kolo, tak to bych chtěl radši trošku zpomalit tady, pro příště. Nitro, dobrý, tadyhle to vypadá docela dobře. Tohle to auto je tak strašně rychlý, že to snad ani není možný, jo. Hehe, to ani není možný to ovládat, ty krásno. Kurás, to mě úplně oslepilo. Tak jsme odpalili tu benzinku. Tady máme úplně plný nitro, tak je to chtělo využít. Ha! Dělej. Ale přišli o nitro, to není fér. No tohle, ale tyjo, to je auto, tyjo, lepší auto jsme snad nemohli ani koupit. Nevěděl, že jsou tam až takový přísný auta. Tak, teď ještě ale nerozmáčit toho úplně. Vydrž auto, vydrž. Hlavně to nikam nenarazit moc. Si budem brzdit. Jo, ono vůbec nemohlo zatáčet, vůbec nešlo zatáčet s ním. Opakovat. Ano, tak to se nám trošku nepovedlo, ale to nevadí. Bylo to hlavně tím jedním nárazem velkým. Jinak když to člověk občas trochu omlátí, tak to není až tak strašný jako. Škoda, tam jsme to úplně rozmátili luxusně, jo. Ty ostatní teda samozřejmě nás taky, ale
Jo, Jack, a on jede do toho tunelu, to je škoda. Ty krásu, vždycky trefit se, aby člověk nenajel úplně někam do zdi. Ty krásu, oho. 244 jsme jeli i víc možná. To jsem snad žádný autem tady vesel a to už nejel. Aha. Jsem netušil, že to auto je úplně braný, jakože prostě když ten člověk narazí, že... Prostě po něm. To jsem fakt netušil, já myslím, že ho odrazíme. Ale tak prej ne. No jo, nevadí. Tak, dobrý. Tak tadyhle to je nejlepší na naspeedování. Hej, bereme to tudy pro rozměnu. Když tady jel předtím Jack, tak to tady třeba bude nějaký dobrý. Dalo se mi to nebo nám upadl disk, teda upadlo kolo. Dobrý, šlo to tam prorazit! Úžasný nápad, jo. Ale dobrý, ne, čoudí nám to za první kolo. To znamená, že máme šanci to dokončit. Pokud to teda ještě víc nerozmátíme, teďko nějak moc jako. Nějak jako až moc, to by bylo potom špatný. Se pokusíme to prostě nerozmátit, no. To nebude až tak těžký. Dokonce jsme teď nenali tento týždě, teď teda asi jo, no, teď určitě. Ale to není až tak strašný. Tak. Ou, prorazíme pumpu, nitro budeme mít. Ty kora, to pak člověka úplně osilní. Ty pak vůbec neví, co kde je. A musí fakt jenom podle odhadu jet. Musí odhadnout, kde co je a... Tady počkej, tady je ta zatáčka, víš co, to bychom mohli zatočit možná. Ou, nitro jako svině, no tak, tady se to hodí. Využijem nitro jak svině. 247, ty krás, to by jsme byli, to by nebylo úplně dobrý. A ne, už nám to kouří, už nám to kouří. Už se nám z toho čoudí. Ale jako to je, jedeme teď tam třetí, poslední kolo, takže to by mohlo být ještě. Máme ještě docela šanci, že to dáme. Teď ještě nám, oh Jason, Jason, ty prosu. Ještě nám to nehoří, takže to je ještě v pohodě. Tady tady už někde brzo je cíl, asi myslím, že. Dobrý, to upadl nám zadní nárazník. Tak, vlevo. Tak, tady bude někde ta rovinka dlouhá, že jo, předpokládám. Ou, tam se rozplakal, co? Že... Ale tak teď máme docela šanci to dát. Tak je úplně vyčnělý to kouta. Ale dobrý, trochu jsme to rozplákali zase, ale to nevadí, to je v pohodě, na to jsou ty auta dělaný. Au, dobrý, tak to jsme dali. Jsme dali v pohodě. Budeme pokračovat ještě. Ano. Kolik nám zbývá závodu ještě dva, to bychom možná dát mohli ještě. No, nejsem si úplně jistý, myslím, že to asi necháme až na příště. Tadyhle máme dva. Jo, to nejde dát ten další, OK. Tak to dokončíme příště, ale teď si ještě něco možná updatem. Ano, jasně, autobazar určitě, co bychom tam za ty peníze, které máme koupili, jo. To teda nevím. Budeme mít vůbec na něco tady ještě. A 3500 tam to nemáme, tak co tady? Jo, no to máme. Lepší ovladatelnost, to je potřeba. No tak, tady už na nic nemáme určitě. Čili tam bylo něco 100, ne tohle 1000, aha, to je docela rozdílný. OK, ale já už se s vámi tady loučím, pokud se vám to líbilo, zdá závod určitě ne. Pokud se vám to líbilo, odnoďte lajkem, pokud chcete být informovaný o dalších videích a dalších dílech, tak dejte odběr nebo subscribe na náš kanál GameKeeper.cz. A budu se nás těšit u dalších videí a dalších dílů série Flatout Ultimate Carnage. Tak jo, takže se s vámi loučím a čau, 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 další videí.